Hrad Hněvín, dominanta města Mostu. Městská rada nedávno schválila změnu nájemce objektu a pro návštěvníky tohoto místa se zajímavou vyhlídkou by se tak nemělo nic změnit. Poté, co bývalý nájemce ukončil městem Most smluvní vztah, jsme hledali alternativu, jak ponechat Hněvín a jeho okolí otevřené veřejnosti. Já jsem moc rád, že jsme se domluvili s bývalým technickým pracovníkem na tom, že mu bude část hradu svěřená. Zajistí se tak plná otevřenost během Během letní sezóny, během divadelního léta a samozřejmě návštěvníci se tam budou moci také občerstvit. Nejen oblíbený cíl výletů, ale i místo, kde probíhají svatby, večírky a jiné oslavy. To je hněvín, který své návštěvníky bude dál hostit ve stejném režimu jako dříve. Součástí nájmu samozřejmě není restaurace jako taková, tu jsme zatím neřešili a budeme se touhle otázkou zabývat do budoucna. Hněvím tedy dál zve obyvatele mostu, ale nejenom je, k návštěvě, ať už na červnová divadelní představení pod širým nebem, anebo třeba na výhled do širokého okolí.